Počus! Já jsem Ňabel a vítám z mého nového hra, což bude tentokrát tady další, no konečně po dlouhé době video, tady prostě se mnou, jak mě můžete vidět, nebude to kamecká, ale bude to prostě... Ty vole, jak jsem dlouho nenatáčel, tak už vůbec neumím ani natáčet! Že bych to měl zas obnovit, asi jo. Počus! Já jsem Ňabel a vítám z mého nového videa, tentokrát to je tady další video, ve kterým vidíte mě konečně po dlouhé době, nebude to žádná kameska. A o co bude v tomto videu, tak bude o to, že tu mám připravených 15 věcí, které bych vám chtěl zase o sobě něco málo říct. Dřív jsem točil prostě, dřív, no tak dva měsíce zpátky, ani ne, jsem točil 10 náhodných faktů o mě, určitě budete mi v popisku dát, kdo je neviděl, ale podle mě je většina viděla. Ale kdo neviděl, určitě se koukněte. A v tomto videu seznámím vás víc se mnou, nebude to jakože 10 náhodných faktů o mě, ale bude to moje nej. Ať už to jsou věci, jména, zvířata, barvy, všechno možný tu mám. No a nemá to cenu protahovat a můžeme jít na první z nich. Nevěděl jsem, kde mám začít, takže to vezmu nějak tak prostě chumlem a snad to nějak pochopíte. Takže první věc. Pití. Moje nejoblíbenější pití je asi, to má skoro každý takhle jakože z těch mladších lidí. Když jdete na oslavu, máte to skoro všude, většina to má doma takhle a je to kofola. No tak, jak už jsem říkal, skoro každý to má a já jsem jediný z nich, takže taky mám nejradši kofolu. Moje nejoblíbenější jídlo. Jako, co bývá takhle z častějších, tak to nemám, to prostě s ním všechno, co se nachystá, co je, se objeví na stole a takhle. Takže z těch častějších, co bývá třeba na večeři, tak nemám, ale pokud to nějak tak vezmu, tak mám nerozhodně mezi hamburgerem a pizzou, ale já bych to chtěl dát přesně, jakože i když už to je moje nej. Ale asi kdybych si měl vybrat, tak asi nejradši pizzu. Vždycky, když jdu do města, tak si dávám hamburger, tak to je asi pochopitelný, protože tam je jedině takový super bufet. Dalo by se to říct bufet. Tam je takový prostě obchůdek dobrý, kde mají dobrý hambáče, tak tam si zandu prostě. Ale pizzu si dám taky rád, ale asi spíš tu pizzu, no. Dál, můj nejoblíbenější sport. Kdo viděl 10 náhodných faktů o mě, anebo tek to nebo to, tak ví, že prostě hraju fotbal a mám radši fotbal v televizi, to jsem taky říkal v jednom mém videu, že se rád koukám, radši se koukám na hokej, ale jinak moje nejoblíbenější sport je fotbal. Dále, moje nejoblíbenější holčičí jméno. Takže já nemám jakože tak určitý holčičí jméno, ale jakože fakt jediný určitý holčičí jméno, který se mně fakt líbí, tak je Nikola a Verča. Veronika, to prostě typické obyčejné jméno, ale já nikomu neříkám Veronika, já jsem zvyklý prostě už naučený říkat Verča a mně se to Verča fakt mega líbí a Nikola, Nikol, Nikča, to jsou fakt nejlepší jména takhle pro mě. Jestli budu mít dítě, tak asi bych... Ty vole, co když budu neplodný, čaperu na kole a vybourám se a no to je jedno. Dejme tomu, když budu mít dítě tak a holku, tak prostě bych jí dal jméno asi Nikola nebo Verča, no. Jako to by bylo jméno, které by se mi líbilo. Dál, klučičí jméno. Klučičí jméno to nemám, jakože určitý. Moje prostě vlastní, co jsem dostal Dominik, to se mi fakt líbí a nechtěl bych ho ani měnit, jsem s ním spokojený. Ale kdyby si fakt musel vybrat, tak bych asi bral Ondra. Nevím proč, ale prostě Ondra, to se mi fakt jako takhle líbí. Takový typický aj no, ale fakt jako Ondra, kdybych musel, tak bych byl, jakože... Nebyl, kdyby mě třeba rodiče tam místo Dominik něco jiného, ale to jedno, jsem spokojený. Dále tu máme barva. Moje nejoblíbenější barva, mně se líbí hodně barev, třeba jakože zelená, taková přírodní. Černá se mi hodně líbí, ale když si můžete všimnout, tak asi nejvíce mi líbí modrá, kterou mám na sobě. Mám skoro hodně modrých věcí, ale modrá se mi fakt jako dosti líbí, ale ne taková ta světla, kterou mám nahoře, ale spíš taková dočerná, taková no takhle tmavější modrá se mi víc líbí než ta světla. Takže asi tmavá modrá je moje nejoblíbenější. Moje nejoblíbenější přezdívka. Tak všetci mi říkají různě. Ve škole mi říkají normálně Dominiku, učitelé, to je jasný. Spolužáci mi říkají Ďáble, tak mi prostě neříká nikdo jiný. Možná jako jsem tam občas řeknou Dome, Domes a takhle to mě říká kámoška, kámoška hodně nejčastěji. Domes, Dome, ale prostě jinak Ďábel mě říkají skoro všetci a mně se to líbí. Ale kdybych jako fakt neměl Ďábel a moje nejoblíbenější přezdívka, kdybych to tak bral, tak asi bych prostě radši, kdyby mi říkali lidi Ďáblos. Já nevím proč, ale mě se Ďáblos víc líbí. Prostě, já nevím, tak jako nemůžu jim třeba říkat, hej, tak mi říkej Ďáblos, nechci už, abyste mi říkali Ďábel, tak mi prostě říkejte Ďáblos, to ne. Ale tak když mi říkají Ďábel, tak jsem spokojený a jsem rád, jakože mám takovou jakože stálou přezdívku. Písnička moje nejoblíbenější. Chtěl jsem tam původně dát zpěváka, ale zpěváky jsem měl nerozhodnýho Alana Walkera a Jasona Derula.
takže to jsem tam nemohl dát, protože bych prostě si nemohl vybrat. Ale dal jsem tam radši písničky a v těch písniček se mi, jakože mám nejoblíbenější zpěv, ve který se jako tak nějak dobře zpívá, tak je Trumpet. To je hodně písnička, která se mi líbí. Ale jinak moje nejoblíbenější písnička je Faded, jako od Alana Walkera. To používám i občas ve videích, když si můžete všimnout, ale jinak prostě Faded je taková ta moje. Určitě všechno, co tady tak říkám, tak vám budu dát do popisku i dát, co půjde. Můj nejoblíbenější předmět. Předmět. Tak to mám prostě, to má asi skoro každý tělák takhle, ale já mám mezi těma hlavníma, můj nejoblíbenější je dějepis a zeměpis. Ale asi kdybych si musel vybrat, tak bych dala radši přednost dějáku. Protože děják to je taková ta pohodová hodina, pokud se až tam moc se tam jakože ani moc neskouší, moc nepíšete písemky, dozví se něco a takhle, takže dějepis je taková ta hodina, která se mi jako asi tak nejvíc líbí, no. Dále, moje nejoblíbenější zvíře. Určitě to skoro všechny zarazí, no, nezarazí, nevím, prostě bude to divný na to, že já jsem kluk a takhle a to je holčičí zvíře. Bych si já to takhle vzal, ale toto zvíře si už prostě mám rád od školky a prostě je to takový zvíře, který dokážu nakreslit, proto ho mám rád, ale i prostě ne, že by se dal nakreslit, ale prostě mám ho, jak už jsem říkal, rád od školky a asi bych ho neměnil. A je to delfín. Nevím proč, ale fakt jako delfín to je taky, není to typický, ale taky rostomiloučký zvířátko jako jsem já, ne, prostě taky fakt krásný zvířátko a moje nejoblíbenější věc. Takže je hodně věcí, co používám. Ty vole, to znělo divně. No to je. Je hodně věcí, co používám a asi takhle z těch věcí jsem si nejradši používám míč prostě. Jelikož hraju fotbal a kdyby nebyl míč, tak asi nevím, co bych dělal. Ale aj když mi dáte třeba hopíka, zabavím se, dáte mi třeba tenisák. Já si s tím vyhraju prostě. Pokud to teda není ve škole, nezabavím mi to úča, tak to jsem potom v prdeli. Ale to je jedno, jinak asi takhle moje nejoblíbenější věc je míč. Ne jenom fotbalové, ale jako teoreticky skoro všechny míče takhle. Můj nejoblíbenější film. Na tom jsem hodně důmal a hodně jsem seděl, jakože co je můj nejoblíbenější film. A pak jsem si vzpomněl, že tak dva, tři měsíce zpátky jsme surfovali s rodičema na televizi po YouTubeku, protože prostě nic nebylo za seriály a takhle, tak jsme tam surfovali a hledali jsme nějaký dobrý film. A narazili jsme na takový super slovenský film, jmenuje se Tak fajn. Určitě vám dám odkaz do popisku videa, můžete se na něj kouknout a no doufám, že to tam půjde dát, ne určitě, ale pokud to tam půjde dát, tak jako se koukněte, doporučuji to a jinak kdyby jsem to tam nedal, tak se to jmenuje Tak fajn a je to taková ta prostě komedie, srandovní, sci-fi, nebudu prozrazovat, o co tam jde, tak určitě se sami koukněte, nechci nějak spoilerovat nebo takhle nějak, ale doporučil bych vám to, ale jinak jako rád se kouknu třeba na Rebelku, taky taková dobrá komedie a zábavná. Televizní pořad. Můj nejoblíbenější televizní pořad. Já třeba hodně ode mě spolužáku a takhle lidi ze školy se kouká na Ordinaci. Já prostě Ordinaci nemusím. Já prostě bych se musel koukat často na tu Ordinaci, abych zjistil, o co tam jde. A abych prostě pochopil, o čem to má smysl a tak, ale já už prostě ne od samého začátku, ale už hodně velkou dobu se koukám na Ulici, takže můj nejoblíbenější televizní pořad je Ulice, ale třeba jako Comeback mě taky neumrzí takhle, když to jde furt dokola, ale Comeback prostě taky není špatný. Ale můj nejoblíbenější televizní pořad je Ulice. Moje nejoblíbenější značka u auta, tak na tom jsem taky celkem hodně dumal, protože já mám rád Audi a BMW, Bavko, tak a jinak kdybych si fakt jako musel vybrat, tak Bavka ty jsou jako takový pěkný, typický, nevím jestli je teďka nejvyšší X6 nebo X7, taky obří auta to jsou, ale ty jsou fakt jako luxusní, ale třeba Audi to jsou taky ty s nízkým podvozkem, rychlejší a tak, ale já bych si asi vybral Audi, to je pro mě taková typická a Audi bych asi spíš zvolil než BMW, no. A to bylo z toho všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, když uvidím, že se vám toto video bude líbit, bude tu 10 a víc lajků, tak buď natočím další díl, nebo dalších 15 věcí o mě, anebo natočím moje negativy, které prostě nesnáším. Jak už jsem říkal, bude tu 10 lajků a víc, natočím pokračování a určitě lajkujte, sdílejte, komentujte a uvidíme se u dalšího videa. Tak teda zatím, čus čus, pšuch.